Stejně tak, jako když vidím teď Láďu Krejčího, protože to byl vždycky můj oblíbený fotbalista, byť ho musím nenávidět za to, že hraje ve Spartě a ne v Baníku. Ale vlastně vždycky jsem říkal, že to je ten typ hráče, který ho chceš v tom družstvu. To je ten hajzel, který samozřejmě udělá spoustu jako na začátku, že o těch faulů a tak dál, ale je to ten, jak jsme se bavili, je to to srdce, plíce, duše a možná taky jako zlomový faktor. Hele, shodou okolností jsem si dneska seděl na Strahově a to, co on ti jako říká, jo, tak to je pomalu jako fakt učebnice toho, jak se buduje to jádro, ta kabina, jak se dává dohromady. A pak vidíš to, co jsi viděl na konci té sezony, je ta Sparta herně už jako opravdu viditelně dodejchala, ale urvala to přesně jako na tady to, co tam 10 let neměla, protože měla dobrý fotbalisty, nikdy neměla pořádně tým, tak teď to prostě přesně na tady to jako urvala. No. A vděčíš za to do velký míry Frérovi, prostě, který jsem přijel z Brna jako na mopedu, jo, mně to přijde jako neuvěřitelný teda.